Krásné dobré ráno, dneska je 15.8.2017, je přesně 6.27 a za nějakých 3/4 hodiny mi jede vlak do Kolína, v Kolíně přestupuji na vlak do Pardubic, v Pardubicích přestupuji na vlak do Chocně a v Chocni rovnou přestupujeme na vlak do Vysokého Mýta, kde už na mě budou čekat Matem a Dazer. No a já jsem se dneska řekl, že vás beru sebou, tak na co čekáme a jedem. Jenom bych chtěl říct, že mě nesledujete na Instagramu, v popisu videa, jo. Nezapomeňte, jděte tam teď hned, teď tam běž, teď. Momentálně jsem v Chocni, za chvilku mi jede vlak do Vysokého Mýta, Dazer už mi volal, že už tam čeká a Matej momentálně jde jenom autobusem, takže ještě za ním musím jít za autobusem. Wow. Malé tě přijelo nákle. Kamo, to jsi přijela taky jen tím hadrákem, jo? Jo, no, já jsem si taky říkal. Ale to je tady to zastavuje na každé vesnici, ne? Já potřebuji najít záchod. OK, a kde je autobus? Já nevím kde, ale myslím si, že na nádraží je, tak nevím. OK, podržka, man. OK, guys, jdeme najít Matema. Já zapnu moji skvělou GPSku a půjdeme přes Vysoký Mýto hledat Matema. Jich tady je. Navigace na adresu Vysoký. Tak podrž. Máme jít doleva. Ne, dopra... Co? Tam? Jo, tam. Takže... Doleva na Vraclavská. Prvo metra je to ještě doleva. Za 80 metrů odbočte do Hradecká. Normálně. Tak krokuj. 1, 2, 3, 4. Počkej, nezavoláme mu. Jo, ale zavolají. Je nám líto, ale s volaným číslem se nyní nelze spojit. To je idiot. Ok, volá. Čau, káre, kde jsi? Tratili jsme se. 2000 years later. Máte mé? Ano, kde byl, držíte od svého, tak kde seš? Už je 10.15, tak bys tady měl být. Ale já už jsem na náměstí. Kde? Na náměstí. Tak. Ale my jsme na náměstí. Takový dva čuráky bys měl vidět. Boční uličky, jsou tady 4 boční uličky. Ale jsi debil, tady vole jich asi 8 jich je. Takový dva, takový, jsou skolany s datovou kašnou, takový dva čuráky, vole vždycky sedět prostě. Nikdo okolo ní sedět nechce, protože si myslíš, že to jsou strašně dementi. Dva jeden dvoumetrovej debil tady někde musí být. Dobrý den. Počítáte lípu. Mhm, a hledáme jednoho takového do metru, že kluka. Jo, takhle. Děkujem. Mají tady úplně skvělý stojany na kola. Určitě to je srdíčko, že jo? Jedna koule, druhá koule a ty tady zrutí. Hej, tam máte moc. Myslel jsem, že jsou tady strašní uchyláci, koukej ta koule. Samá koule, na náměstí. Tam je koule, vole, ze železa. Koule, vole, koule, vole, tam jsou stojany z koulí. Ty seš koule. Ahle, lampa, ježiš, ty jsou uchylný. Mám mít ten televizor. A pojď, parkour, tady! Dazer, jdem proskovat. Okej, to je voda. Jaký tobogán, to je dětský hřiště. Kámo, vidíš to? Zase kuličky, víš. Že tam nepolezeš. Na. Dej na. Tak jako zkus. Jako se dej na. Hody, hody domů. On jak se domů. Ten palma. Jdem pryč rychle. Tady si máme takový malý problém, máme tady vetřelce, což je vosa a všichni tady máme alergii na vosa, že umřem. Vosy jsou svině. Jsou. A tohle to především, vlze mi do skleničí. Ty vosy jsou úplný zmrdí. Já jsme po jídle, Dazer nám všechno sežral a přišli jsme, můžu být je zdravý. Si taky z tebe nedělám srandu. Pojď sem, pojď sem. Mám za hovno na botě. Máš kapesník? Nemám, kámo. Když stoupá dá za kopletě, tak musíte se srdit. Si dát do nosu, ty čo? Kdo nemá tušení, čemu se sme? Ani já ne. Kam tebe, Dazer? Jdeme k Lidlu. Počí, já nejsem Dazer. Ahoj lidi, já jsem Kůča WC. A dneska tu máme nový video. Já nevím, co tady dělám. Lidlu. A teď já, jo? Kamu, jestli to je něco pod nájsť nebo nájsť?
Ček, vole, já ho držím, ale musíš ho položit, vole. Jak? Či tak kanzenu, jo? Vole, prostě. A jak? Nemám si, kurva. Počkej, ještě trošku, kde jí zrovna. Ne. Kazis ještě. Dobrý, máme to. OK, to je všechno videa. Momentálně jsou asi 2 hodiny ráno a tohle video jsem momentálně dostříhal a teď to teda ukončuju. Už jdu spát a jsem mega vyhovaný. By the way, pokud se mě ptáte, proč mám zelený vlasy a proč jsem ostříhaný, kdybyste chodili na stream, jak to víte. Každopádně vám chci strašně moc děkat za sklednutí tohle videa. Pokud mě chcete jakkoliv podpořit, můžete mě podpořit lajkem, komentářem či odběrem nebo kliknout na zvoneček, nechám to čistě na vás. Nebo že se můžete podívat na moje sociální sítě, jako je Facebook, Instagram. Budu rád, když tam půjdete. No a pokud budete chtít víc takových videí, tak mi to dejte vědět v komentářích, protože upřímně, já s tím videem nejsem plně mega spokojený, protože bylo to vlastně úplně, dá se říct, první natáčení takovýhle toho vlogu a nedopadlo tak úplně podle mých představ, ale zase mám se zase v čem zlepšovat a věřím, že kdybych natáčel víc takovýhle videí, tak to jde víc a víc nahoru, takže pokud budete chtít, tak mi to dejte vědět v komentářích, já za to budu maximálně rád. OK, chci ještě poděkovat Mateovi a Dazerovi za skvělý den, protože na to nezapomenu, udělali jsme nějaké produktivní věci, natočili jsme video k Dazerovi a k Mateovi. Takže se na to můžete podívat. A OK, to je všechno z toho videa. Mějte se a ahoj.